Je krásná letní sobota a ve Valticích to opět žije. Dnes je v hlavní roli Meruňka a my se jdeme podívat na vinařské meruňkové slavnosti. Přelom letních prázdnin a zároveň celého roku patří ve Valticích tradičně meruňkám, vínu a folklóru. Vinařské meruňkové slavnosti a předhodové zpívání je akce, která tyto tři dominanty hlavního města vína už třetím rokem spojuje. Víceméně tím vzdáváme hold typickému a oblíbenému moravskému ovoci meruňce, která má široké využití v kulinářství tady na jižní Moravě. No ale není to jenom kulinářská slavnost, je to i slavnost folklorní, protože tato akce je spojena i s předhodovým zpíváním valtické krojované chasy. Na své si přišel snad opravdu každý, od nejmladších po ty nejzkušenější. Nejlepší ale bylo vzít rovnou celou rodinu, stejně jako to udělal předseda kulturní rady Lukáš Najbrt, který má z velké části slavnosti na svědomí. Zeptali jsme se ho, jak si jako rodina akci užívají. Jako rodina? Skvěle. Pro rodinu úplně jak dělané. Máme tady spoustu prostorů, spoustu místa na to, aby si ty rodiny to užily. Děti tady mají krásný trávník, je tu spoustu nealko věcí z meruňek. Meruňky jsou tím stěžejním, takže určitě pro děti s rodinou, pro děti s rodičema a pro rodinný výlet jak dělané. A kde se vzal ten nápad spojit vlastně folklor, meruňky a víno? Valtice jsou nejteplejší oblastí jižní Moravy a vlastně celého Česka. A už za bývalého CAK mocnářství Rakousko-Uherska císař pán zřídil tady ve Valticích vinařskou školu, tehdejší ovocnářsko-rolnickou školu, právě proto, protože v těch severních oblastech tehdejší monarchie byly nejideálnější podmínky pro pěstování teplomilných odrůd ovoce a révy vinné. A réva vina a teplomilná meruňka jsou tady opravdu to dominantní, no a samozřejmě jsme oblasti podluží, takže ten folklor. Takže tři jedinečnosti, které jsou ve Valticích opravdu dominantní ve spojení s kulturou a tou historickým odkazem, který tady máme. Ať už byly meruňky pečené nebo vařené, ve zmrzlině nebo v pálence, na sladko a nebo na slano, od 15 hodin až do půlnoci byly doprovázeny bohatým programem. Kulturním programem je jako každý rok možná tradičně to tradiční a to je předhodové zpívání. Takže folklor podluží s těma přespolníma, kteří jsou pozváni právě naší valtickou krojovanou společností, která je spolupořadatelem. Takže ten folklor je to, co je tady dominantní a stěžejní, to, co se nám líbí. Říkal jsi, že Valtická krojovaná společnost je spolupořadatel. Jaký jsou další teda pořadatelé? Jsou 4 pořadatelé. Je to město Valtice, Valtická krojovaná společnost, společnost Vilo Service, která dodává stany, a potom je to agentura Zvuk Luďka Kabelky, který nám ozvučil to, aby to šlo dobře slyšet. Mezi vystupujícími nechyběl ženský sbor Výběr z bobulí. Právě těchto bab, které rády zpívají, jak se sami označují, jsme se zeptali, jak se zpívalo právě dnes. Tak na domácí půdě se nám vždycky vystupuje nejlepší. My tady všetkých známe, víme, kdo se jak na nás dívá, publikum reaguje, takže je to v klidu. Nechyběla ani soutěž o nejlepší meruňkovou buchtu. Tu letos, stejně jako loni, upekla Karolína Rudolfová. Kájo, blahopřeju. Jestli chceš, pojď se podělit nějakýho jen s bohužel vaše opakovaným vítězství. Já bych asi jen dodala, že je to vážně čekala.
Jak se vám líbí na vinařských meruňkových slavnostech? Velmi se mi líbí, zkusila jsem buchtu a potom jsem měla kačenu na meruňka. A na jaký způsob máte ty meruňky nejraději? No tak, ne, miluju je ze stromu samozřejmě, no ale potom, když spadnou, no tak co s nima? Je tady bohatý kulturní program, spousty zábavy, spousty srandy a mladí lidi se mají kde pobavit. A to jde, ne? Aby nebyla nuda. A Valtice jsou bezva město na to. Super, díky moc. Kultura a všechno. A já ti děkuju taky, ty jsi nějakou, počkej. Vinařské meruňkové slavnosti a předhodové zpívání byla po všech stránkách vydařená akce. Na další veselo, ale naštěstí nemusíme čekat až do příštího ročníku. V hlavním městě vína to žije nejen po celou sezónu. Ten, kdo má rád folklorní slavnosti, tak určitě ho zvu na Valtické hody, které jsou 18. srpna. Ale probíhají tady Henkeovy barokní varhany, což jsou zase, to je festival vážné hudby. V září budou probíhat burčáky, bude probíhat cyklobraní. A samozřejmě vrcholem celé tady této sezóny bude Valtické vinobraní, které bude 5. a 6. října.